Ahoj děti. Strana nadepsaná ř2 je zakončena pátým cvičením, které zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení. Ať se vám daří. Tak co jste udělali nejdřív? Přečetli zadání. Přečti a vyber. Udělám to jako vy. Řehoř vaří. A výběr kaši, čaj, párky. Kaše, čaj i párky se vařit dají, ale tady je obrázek. Takže podle obrázku já vybírám čaj. I když opět říkám, i ta kaše, i ty párky se vařit dají. Ale obrázek nám pomáhá. Druhá věta. Bořík řeže. Řepu, keře, polena. Obrázek nám pomáhá a na nich jsou polena. Vybírám polena, ale u řepy se určitě, když se sklízí, odřezávají listy od, toho, od té spodní části, od té bulvy. Keře také mohu řezat, jo? prořezávat, aby nebyly tak husté, ale Pomáhal nám obrázek. Takže moje řešení zní takhle: A je to dobře, svítíme zeleně. Tak řehoř vaří čaj, bořík, řeže, polena je správné řešení.